Rozletí, tam dvě a dvě položky. Spousta 10 minut zapracování ještě a pak to začne. 5x, 2,5, i 3, i 1. Starý rek to dobrý. Jsou úplně pěkný. Maximálně jeden dolů, jestli. Klukům v České televizi řekli, že jedou na tenis a poslali je na biatlon. To je ale docela těžké, ne? To je na kavu. A je to stoják. Okusili. Okusili. Jednou. Perfect.